Čau lidi! Tohle je Matysův koutek. Co to znamená? No přece, že vy se ptáte a já odpovídám. Přesně tak. Jdeme na to. Kdo je pro tebe v životě největší inspirací? Tohle je moc hezká otázka, děkuju za ní. Nemusím vlastně ani moc dlouho přemýšlet, protože je to zcela jasné. Největší inspirací v mém životě jsou moje tři kocouři. Jo, mám tři kocoury. Jmenují se Zrzek, Marvin a Šimon. A proč jsou vlastně tou inspirací? Je to přesně 10 let, co jsem ukradl Zrzka člověku, který se o něj vůbec nestaral. Hashtag horor. S tím člověkem jsme spolu bydleli. No a teď vtipná historka. Jednoho dne jsem přišel domů ze školy a Zrzek stál nad mým novým oblečením. Normálně na něm stál, že jo, a čural na něj. A já úplně... To si děláš, prdel! Tak jsem se na toho Zrzka rozběhl, on přestal čurat, vyskočil do vzduchu, vyčural se mi na obličej a na rameno, skočil dolů a schoval se pod gauč. Já jsem vybouchl, ale smíchem, a od té doby Zrzka prostě miluju. Kocouři mě naučili nebrat život tak vážně, milují mě, i když jsem naštvaný, nervózní, smutný, depresivní, i když vypadám jako popelnice, a milují mě, i když jsem happy. Prostě vždycky a za každé situace. A musím říct, že jsou pravděpodobně to jediný na tomhletom světě, co mi nikdy nezevšední. Vždycky, když se na ně kouknu, tak mi připadají jako pokémoni, nebo prostě bájná zvířata. Pravda je taková, že spousta lidí by se měla naučit přístup k životu právě od svých domácích mazlíčků. Rozhodně je neberte nadarmo, užívejte si je, jako já teď Šimona, a dejte jim ten nejlepší možný život, který můžete. Proč? Protože zvířata jsou best. Umíš vařit? Oh. Taky jste vždycky chtěli jíst zdravě? Já jo. A právě proto si dneska uděláme společně špenátovou pizzu. Jdeme na to, co budeme potřebovat. Kladivo. Protože jsem čurák a místo jemných rozdrcených vloček jsem koupil tyhle ty krávy. Takže jdeme drtit. Je to jednoduchý recept. Čtyři vejce. 400 gramů špenátu. Fuj, ten nechutný. Jedna lžíce olivového oleje. 100 gramů namlácených vloček. Sůl a pepř, jenom špetku. A teď vlastně děláme nekonečný příběh. Mícháme. By mě docela zajímalo, kdo má na tohleto do prdele čas. Potom kap olej do mísy a touhle věcí to rozetřeme. A bum! Sajrajt je v misce! Vložíme sračku do trouby a pečeme na 180 stupňů 25 minut. A protože je to nudný a trapný, přidáme šedý rajčátka a cottage cheese. Jdeme na to. Ozdobeno. Vrátíme znovu do trouby a pečeme na dalších 15 až 20 minut. Lidičky, je to hotový, je to zdravý, je to pěkný, je to sexy a teď mi došlo, jak to, že jsem do prdela single. To bude s***t. Jaká je tvá nejoblíbenější barva? Fialová, červená, růžová a taky černá. Co děláš, když jsi smutný nebo v depresi? Tak na tadyhle tu otázku mám skvělou odpověď. Možná trochu netradiční, ale prostě to jsem celý já. Jděte na YouTube, najděte si lamy, který plivou na lidi a zmáčkněte play. Ne, to je fakt dobrý prostě, že jo, dělal to. Každopádně, jestli tohleto teda nepomůže, mě pomáhá víc komfortní zóny. Prostě nesedět na zadku nebo neležet v posteli. Zvedněte se, jděte si zasportovat, jděte na oblíbený jídlo, jděte probádat město, jeďte na výlet. Prostě cokoliv, neseďte doma, protože jestli se budete, dá se říct, vyžívat ve svém utrpení, tak tomu nepomůžete. Prostě vypadněte z bytu a vyjděte z komfortní zóny. Bacha, nikdo neříká, že to není těžký, protože zvednou zadek z postele a jít ven. Jo, zní to lehce, ale není to lehký. Takže lidi, ode mě máte podporu a do toho. Kdyby ses mohl stát superhrdinou, kterého si vybereš, vybírej z filmů a seriálů. Co to do prdele děláte? Oh, pardon. Já jsem myslel, že jste upírka. Zavolám na vás policii. Už zase? Chci říct, naschle! Takže abyste to pochopili, můj nejoblíbenější superhrdina je Buffy, přemožitelka upíru.
příjmení. Pořád se mi ve škole smějí. Co bys mi poradil? Řeknu ti příběh o mně. Moje příjmení je Kašpar, takže si to představ. Mám za sebou historii vtipů, historii posměšků, historii všeho možného, ale můj táta, když jsem byl malý dítě, mi dal opravdu dobrou radu a řekl: Mati, někdo je Kašpar s malým K a někdo je Kašpar s velkým K, a to jsi ty. Takže si z toho, lidičky, vemte ponaučení, dá se to aplikovat opravdu do každého života. To znamená, jestli se někdo směje tvýmu příjmení, tak jak jsem řekl, někdo je Kašpar z malinka, to je ten šikanátor, ten idiot, co si z tebe dělá srandu, a někdo je Kašpar z velkým K, a to jsem já, a spousta inteligentních lidí, kteří chápou, že dělat si prdel z příjmení je totálně lůzrovský. Okej, okej. Máš holku? Pokud ne, jsi gay? Ne, nemám holku. A jestli jsem gay, tak na tohleto se mě ptá opravdu hodně lidí a já vždycky říkám, neptejte se mě na něco, na co byste se mě nezeptali na ulici. Ale dobře, odpovím. Vygooglujte si mě. Máš nějaké oblíbené místo, kam si chodíš číst nebo přemýšlet? Možná to někomu bude připadat divný, ale moje nejoblíbenější místo je na hřbitově. Jasně, asi to působí trochu morbidně, ale není to tak. Zatímco někomu připadá hřbitov děsivej nebo negativní, tak na mě působí absolutně naopak. Vždycky tady najdu klid, můžu pracovat na svý knize, můžu si v klidu číst, takže když si potřebuju srovnat myšlenky, jdu na hřbitov. A lidi, ne, že mě budete soudit. S kým se ti nejhůř natáčelo? Seřaď je od nejhoršího po nejlepšího. To bude těžký. Bavíte se stále spolu? Oh. Tady ta otázka tam fakt byla. Ano, byla. Že jsi to tam napsala ty? Ne. Jinak, lidičky, je tady se mnou sestra Natali. Pojď pozdravit. Ahoj. Takže nejhorší je David, protože David 3minutový video natáčel 3 hodiny, což je prostě katastrofální pro toho, kdo to stříhá, což jsem... já. Pak je tady Roman H. No prostě, to bylo takový nějaký. Chyběla tomu taková ta šťáva, ta zábava, takový to vstřícný, jako pojďme to dělat a pojďme se bavit, pojďme si prostě budovat vzpomínky. Na dalším místě je Naty. Cože? Já si dělám legraci. Naty byla skvělá. Teď jsem skončil kategorii už vás nikdy nechci vidět, bylo to na nic. A teď začínám kategorii užívali jsme si to, byla to sranda a tak dále. Káťa, Roman Bystrý, Pepa, Lukáš, Martin, Kocouři. Kocouři byli nejlepší. Natočili jsme spolu opravdu dobrý videa a mě u toho natáčení prostě záleží na tom, aby to bylo super. Jako jasně, někdy je to stres, ale ve výsledku chci, aby jsme měli prostě skvělý vzpomínky. Jo, chápete? OK, jdeme na další otázku. Jsem hnusná a tobě to vždycky sluší. Návod na krásu? Za A. Díky moc, to mě potěšilo. A za B. Celý život mi někdo říkal, že jsem hnusný jako prdel. Celý život mi někdo říkal, že nemám žádný talent. Celý život mi někdo říká, že jsem k ničemu. A celý život mi někdo říká, že vypadám jako osel ze Šreka. Ale je to pravda. Já jsem na to vysvětlil. Ne, to je opravdu pravda. Opravdu vypadám jako osel ze Šreka, hlavně když udělám tohleto. Což mě dostává asi k nejčastější nadávce mého dětství, a to je ta, že vypadám jako kůň. Kvůli mým zubům, že mám velký zuby. Jo? Musím vám přiznat, že fakt se mě to dotýkalo, když jsem byl mladší, ale dneska... Hej, koně jsou mega roztomilí, takže jestli vypadám jako kůň, za mě v pohodě. Co tím chci říct je, že budete poslouchat prostě nejrůznější keci od nejrůznějších lidí. Pravda je taková, že si to prostě nesmíte připustit do hlavy. Takže abych se dostal k tvé otázce. Návod na krásu. Podle mě by ses měla přestat srovnávat s tím, co ukazuje internet, protože internet ukazuje dokonalost, ale ta neexistuje. Všechny ty fotky jsou prohnané v aplikacích a ty potom vidíš výsledek, který tě nutí se cítit špatně. Krása je vevnitř. Doporučuju ti sednout si před zrcadlo, koukni se na sebe a začni bádat hlouběji. To znamená, podívej se fakt na sebe a do sebe. Proč vlastně se nemáš ráda? Co ti způsobilo tenhle ten stav, kdy si říkáš, že jsi absolutně na nic? Bude to znít jako klišé, protože to řeklo milion lidí přede mnou, ale je to pravda. Musíte se prostě začít mít rádi takový, jaký jste. A potom, když se budete mít rádi takový, jaký jste doopravdy, bude všechno jednodušší. Lidičky, jestli se vám tohleto video líbilo, dejte palec nahoru, odběr a taky zmáčkněte zvoneček, protože vám přijde upozornění na nové video. A to prostě chceš. Tak jo, díky za otázky, doufám, že se vám líbily odpovědi a pokud máte nějakou další otázku, napište ji do komentářů. Co vám vždycky říkám na livestreamu? Aha, že jste nejlepší a nevěřte nikomu opak. A to je konec. Vypneš to?
Vypni to.